Čau, je tady Red Card, je tady druhá část rozhovoru a Karlo, se mi pokračujeme. Prosím tě, když jsme u toho, co tady proběhlo, teďka ten blázinec kolem tebe, kdo na tebe teda dal to udání? Říkal, že teďka bude sportovní část. Kdo na mě dal udání? Hele, kdo na mě dal udání, ono teďka, když je to ve spisu, je na tom nějaká mlčenlivost, neměl bych už o tom mluvit, protože jsem o tom mluvil a i přesto, že jsem říkal pravdu, za kterou si stojím, tak za to, že jsem říkal tu pravdu, tak Patrik Kincel na mě podal žalobu, že se o něm zmiňuju a žaluje mě o nějaký nesmyslný peníze. A, takže já se o tom člověku už vůbec nechci bavit, nechci říkat, kdo mě udál, je mě to jedno, ať to jde svou cestou. Nejdůležitější věc je ta, že Tygr je pořád u nás doma, Tygr je stejně spokojený, jako byl předtím, nic se jí nestalo, je v pořádku. A je to přesně tak, jak to bylo předtím. Mně ve finále nejde o nic jiného, než o to zvíře. Když je to zvíře v pohodě, tak ať si udávají, když má čas chodit po soudech, tak já tam pošlu právníky a ať si chodí. Já chci trénovat a vyhrávat peníze jinak, než tím, že někoho budu žalovat nebo lítat po soudech. To dělají ubožáci. Karlo, jak se na tom zdravotně teďka? Kdy tě konečně uvidíme v kleci? Bo? Hele, kdy mě konečně uvidíte v kleci, to asi úplně nevím. Vím, kdybych chtěl, ale nevím, jestli to moje tělo zvládne. Byl to pro mě hodně takový velký budíček, protože jsem fakt jako na tom byl špatně. Lidi si o tom můžou myslet ledasco, ale já jsem byl v Motole a stará se o mě největší profi v Čechách, tady pan Kolás. A jako vím se jistě, že jsem tam přijel za 5:12 a že jsem to málem nedal. Takže to se člověku trošku změní hodnoty a jako kdy budu v kleci, tak upřímně, což bych si nikdy nemyslel předtím, než jsem to dostal, tak mě úplně jedno. Hlavně, že tam ještě někdy budu a jestli to bude na jaře, nebo jestli to bude v létě. Zatím to vypadá, že by to mohlo být brzo na jaře, ale Ondra je teďka odjetý, je to po domluvě s ním. Chystá se U2 Arena, tam bych se rád představil. Chystá se Liberec, ten já miluji, mám to plno kamarádů, i tam bych rád zápasil. Samozřejmě, že se nechci nechat ujít Štvanici, která je v červenci. Jasně. Plánu mám v hlavě hodně. Záleží, co mě tělo dovolí. Ale jak tě znám, tak ty chceš všechno dělat vlastně postupně, že aby to mělo nějakou souvislost. Takže tvůj příští soupeř, tak kdyby to dopadlo, ten květen, čistě hypoteticky. Já když v květnu nastoupím, na čemž pracujem, tak nastoupím o titul 84. To jsem chtěl říct. Nastoupím 100% o titul 84, já držím titul 93. A otázka je proti komu? Teďka na Patriku Kinclovi, jestli tím, že já jsem se zranil, tak chápu, že to je pro něj nepříjemný, ale stává se to nezadeně. Podívej se, jaká Procházka se vyhodří, taky zranil, ty o tom taky asi můžeš zranit, který sportovec za svou kariéru nezranil. Takže když Kincl půjde o pás v 84, tak já budu jenom rád, že si konečně vyřeším tyhle ty loupí keci jednou pro vždy a tu kariéru mu zarazím teď hned. No a pokud se rozhodne, že půjde do Game Changeru 77, no tak půjdu prostě o ten titul s někým jiným a počkám, až se vrátí, vyřídíme to později. No, už to pár let trvá, takže já jsem takový trpělivý. Já už jsem ho jednou zmlátil a kdy ho zmlátil, po druhé mě úplně jedno. My jsme tam zrovna byli. Se podívat. Karlosi, je taková, jakoby, ale vím, že o tom mluvíš dál, ale já bych to chtěl pochopit, jo? Protože jsem sportovec, stejně jako ty, no, bývalý sportovec. Namluvilo se to hodně o tom, že se nenavážel těch nějakých 400 gramů. To bylo, myslím, že zápas s Datelinkou. Mm-hmm. Ten zápas proběh, ty si ho vyhrál, ale přesto si stejně nedostal pás. Co je ve sportovci, že tě to žene dopředu v tom, že ten zápas podstoupíš, riskuješ možná i nějaké zranění, ale stejně na finále ten pás nedostal? Víš, že u mě ten pás je taková třešnička na dortu, ale není to tam, pro co tam jdeš? Jseš hladovej, ale ty, když šel hrát fotbal, šlo ti o to hrát fotbal, nebo mít ten pohár? Samozřejmě se v tom poháru chtěl dostat, ale šel bys hrát, i ten pohár přece nebyl. Prostě jdeš hrát, jsi sportovec. Za prvé, těch motivací je hodně. Za prvé, chci všem dokázat, že na to mám, že ho chci zmátit. Chci dostat zaplaceno, protože my bez toho zaplaceno nedostaneme. A po tom zápase stejně, já jsem ho vyhrál tak přesvědčivě, že všichni věděli, kdo je ten šampion. Když jsem ten šampion nebyl, protože jsem nenavážil. Byla to moje chyba. Já pracuju s váhou tady asi nejlíp v Československu. Udělal jsem jednu hloupou chybu, o které jsem nevěděl. Mistr Tesař se jednou uhne, jednou utne. Teďka už jsem z toho ponaučený a už se mě znovu nestane. Nejsem taky první a poslední, který nenavážil a tak to prostě je. A já jsem po tom zápase měl dobrý pocit, já jsem ho vyhrál ve stylu v prvním kole. A v očích těch mých opravdu věrných fanoušků a lidí,
který tomu rozumějí, tak jsem byl ten šampion. A já vždycky budu radši šampion lidu, než ten šampion s pásem, který ho nikdo nemá rád. Takže já jsem pro sebe ten úkol splnil. Super. Můžeme se těšit, já vím, že to je obestřeno tajemstvím a že možná bys o tom ani nechtěl mluvit, ale bude zápas, bude odveta Attilou Wegem? Hele, dřív mě o to hodně šlo, já už jsem se teďka tak jako posunul tím, že on už ty 4 roky nezápasí, já si jdu jeden zápas za druhým a mám před sebou plno velkých výzev, ať už zápas s Kinclem nebo s německým Terminátorem máme. No. Chtěl jsem být první, kdo se pokusí o tři tituly, bláznivá věc, střední váhy do těžké váhy. Každý dávám si furt před sebou takový jako nedosažitelný cíle, ale na který skoro dosáhnu, víš, takže aby mě to jako furt motivovalo. A jestli Attila přijde nebo ne, tak to je vyloženě na něm a pro mě to bude dokončení nějakého otevřeného příběhu a hlavně krásný payday, takže tomu já rozumím, že tam asi bude o velký prachy. Ty nám asi nechceš říct, já si myslím, že už jste domluvený. Že už to je asi podepsaný, ne, ten zápas, už je to domluvený. Ty asi nechceš říct, veď? Hele, jestli je to domluvený, já nevím, jak to má Attila domluvený. Hmm. Já mám podepsanou smlouvu s Octagonem na další 6 zápasů. A já v těch 6 zápasech nastoupím proti komukoliv přede mě Ondra postaví. Já vím, že jedu 6 zápasů. Co jsem věděl předtím, že Attila smlouvu s Octagonem nemá. Takže dokud neuvidím od něj podepsaný, jasně, tak tomu nebudu věřit. Jasně. Takže je to jenom na Ondrovi, aby to dotáhnul. Ale jestli to dotáhnou, tak já furt žiju v naději nebo ve vidině, že to bude v prosinci, na konci roku, že bude obrovská autoarena. Ale zase úplně se tím si říkám, když to nebude Attila. Já když jsem teďka viděl, že Ondra zkoušel si sáhnout na Nicka Diaze, nebo na takovýhle nějaký jméno, tak tam je víc jmen, než jenom Attila Vek. Tak si říkám, Ondro, jestli nedotáhneš Attilu, tak mi dotáhneš něco, co bude wow, co tady nikdy nebylo. A to vždycky jsem chtěl, nebo to je takový můj sen, udělat zápas, který třeba já versus Marius Pudžanovský, něco, co tady prostě nikdy nebylo. Takže já věřím tomu, že pokud budu zdravotně v pořádku, tak na konci roku v O2 aréně budu zápasit mega zápas. Obrovský zápas. Buď to bude Attila Vek, nebo když to nebude Attila Vek, tak teď už vím, že Ondra je odhodlaný zaplatit velký peníze za velký jméno. Když byl schopný nabídnout $1,000,000 pro Diaze, který se mu na $1,000,000 vysmál, který chtěl asi mnohem víc. Ale tak vím, že za těch $1,000,000 jsou velký jména, který by to vzali. No jasně. Takže si myslím, že se máme na co těšit. A Diaz to je velký jméno. No takže zápasil jsem se všema těmahle zápasníkama z celého světa. Nokautoval mě Attila Vek, prostě největší slovenská ikona a tak dále. Chci furt velký výzvy a pak lidi píšou, že jsem se postaral s Patrika Kinsla. Z člověka, kterýho už jsem jednou zmlátil. Zápasím 30 let s kýmkoliv, kdekoliv. A potom se posedu s Patrika Kinsla. Ještě když mám dostat historicky nejvíc peněz, co jsem kdy v životě dostal, tak to bych byl sám proti sobě, kdybych do toho zápasu nešel. Takže to je úplně blázinec, co si pak přečteš. Já říkal si, že ty máš rád velký výzvy. Ty jsi jednou řekl, budu tě citovat, že na konci kariéry, nebo až budeš končit kariéru, tak chceš udělat velký zápas na fotbalovém stadionu. A já se chci zeptat. Doufám, ty vole, že tě nenapadne to udělat na Slavii. Hele, se Spartou nevím, jak se moc dohodnu, ale Slavia je asi ten největší, ale úplně to asi není tak, že budu dělat ten konečný zápas tam. Já jsem řekl, že neskončím kariéru, dokud nebudu zápasit na fotbalovém stadionu. Dobře. A to se už málem povedlo, vlastně měli jsme jít do Německa s Pucem, na tom se pracuje. Jednal jsem tenkrát z Olomoucí, dokonce Sigma Olomouc, protože měli měnit trávník, chtěli, abych tam zápasil. Na to vlastně Ondra Novotný řekl, že ten stadion je na to moc malej, protože Sigma má malej stadion, takže by to, i kdyby byl naplněný, by to furt nebylo víc lidí než O2 Arena, takže by se to nesplnilo ten účel, který jsme chtěli. Takže to je něco, na čem určitě pracujeme a já to říkám pořád, když jsem tady poprvé zápasil v Top Hotelu, tak mě všichni říkali, wow, klepali mě po ramenou, vy jste vyprodali Top Hotel, to už se nikdy nestane. Říkám, jste se zbláznili. Spoustu lidí tomu nevěřil. Jo, nikdo tomu nevěřil. Říkám, za chvilku budem zápasit v hokejových halách. A lidi se smáli. Hmm. Do půl roku jsme tam byli. Když jsme vyprodali hokejovou halu, tak říkám, půjdeme do O2 Areny. Všichni se smáli. Ano, ano. Teďka říkám, že půjdeme na Staďák, tak už se nikdo nesměje. Všichni vědí, že to myslíme vážně. Karlo, si prosím, ale kdyby náhodou
tak na Spartě, to by bylo fajn. Hele, když domluvíš na Spartě nějaký fajnový podmínky, tak jsme tam. Hele, červenec, srpen. Já nevím, jak moc tě má vedení na Spartě, jak tě moc tě má rádi. Tak bychom to udělali přes Sigiho, když tak. No, jo, přes Sigiho. No tak to v tom případě se budeme prát před Spartou. Karlo, si máš nějakou mes, když děláte trash talk? Je něco, co by tě vyložilo, hele, jako by mě nasralo, vytočilo? Lidi říkají, že já to hodně namluvím, jak říká Conor, guess what, fucking back it up. Já když něco řeknu, tak jdu a udělám. Jasně. To. U mě určitě mám mes rodina. Já nikomu se nenavážím do rodiny. Já vždycky říkám, že ty frajeři dělají trash, já dělám talk. Já se bavím k tomu fightu, říkám jim o těch věcech, přímo o tom fightu a možná já nemám rád. A jestli to má nějakou mes, já jsem říkal, kam se až ten trash talk může dostat, my si něco řekneme, pak si to vyřídem si rozbít huby a dneska už to dostalo do takového stádia, kdy ty bojovníci začínají podávat žaloby za to, že si na ně někdy něco řekl. Tak já říkám Ondrovi, ale já už nikdy vám nejdu do žádného pořadu, podcastu nebo do nějakého trash talku s Kinclem, protože já mu něco řeknu a ta malá tlustá se urazí a mě zažaluje. No. Já mu říkám, že je malý a tlustej a on mě říká, že jsem velký a blbej. Tak já bych ho mohl zažalovat za to, že říká, že jsem velký a blbej. I když to je pravda, ale nemá to co, takže to je nějaký směr, kam to toho vado vzalo, který já v životě nedokážu pochopit. Takže o to víc na ten zápas těším, až bude, že půjdu a budu moc zcela legálně dát přes hubu, až se za to dostanu zaplaceno. To je krása. Ty, když někomu dal přes hubu na hřišti, tak za to dostal červenou kartu. Jo, hele. Teď si vím, že já půjdu, já budu dám přes hubu, až se dostanu zaplaceno. To je nádherný sport. To je nádherný. Prosím tě, Karlosi, jak se stavíš k MMA ženským? Ženskýmu MMA? Hele, jak se k tomu stavím? Já jsem ze staré školy a říkám, že některé věci jsou pro chlapy, některé jsou pro ženský. To je, jak kdyby si asi ptal, koukáš na ženský fotbal? Já, hele, mě to, hele, představ si, mě to začalo bavit. Za ženský fotbal? Hele, mě... Má to něco do sebe. Mě ženský MMA neustále udivuje, jsou tam obrovský jména jako Ronda Rousey a tak dále. Některý ženský samozřejmě dělají lepší zápasy než... než chlapy, jsou obdivuhodný, ale já to spíš beru z toho pohledu, já jsem fighter. A určitě bych se nebránil tomu, kdyby můj kluk začal boxovat nebo začal zápasit, ale asi bych se hodně bránil tomu, kdyby to začala dělat moje holka. Aha. Já bych nechtěl vidět, že má loktem rozlámaný nos, já bych nechtěl s ní jezdit po tom šití. Já vím, že klukovi, když někdo rozštípne obočí, no tak mu to slepím tím vteřinovým lepidlem, jako jsme zvyklí mi to dělat v gymu. No, u toho kluka to je jiný. Já si nedokážu svoji holčičku představit, prostě že leze do ringu a dostává bití. Nedokážu si představit svoji mámu, nedokážu si představit svoji ženu, takže tam to koukám tak jako nějak jinak. Nevadí mi to, podívám se na to, ale jako v blízkosti toho bych jako úplně nechtěl být. Karlosi, jaký se nacházíš teďka ve fázi kariéry? Máme očekávat nějaký obrovský hype, nebo to bude nějaká taková, jakože... Ne, já nevím, jak to myslíš, ale... Ne, jako já, já od tebe očekávám, že teďka je pauzička nějaká, jak jsi říkal ty duben, že to teďka začne šlapat a zase... objevím, nebo uvidím zase toho starého Karlosa. Ale spoustu lidí si myslí třeba, že už ten starý Karlos už nebude, že se nevrátí. Tak, na to si spíš přesně v tom, co jsi řekl, si myslím, že já vidím ten svůj hype. Protože já sám ti nedokážu teďka říct, v jaké fázi jsem svojí kariéry. Kdyby se Jardy Jágra ptal v 36, v jaké fázi jsi kariéry, tak jasně, určitě by ti netvrdil, že 50 bude střílet góly za Kladno. To by ti asi nikdo ze sportovců neřekl. Nevím. Ale vím, ty jsi na to vlastně odpověděl. Ty čekáš, že přijde nějaký hype a nějaký boom. Plno lidí čeká, že už to v sobě mít se nebudu, nevrátíš, že padnu, že tam dostanu přes zubu. Všichni tyhle lidi se na to přijdou podívat. A to tě motivuje. Všichni přijdou. Tak oni tě buď milují a nenávidí, ale i ty bude narváno. Samozřejmě. Bude narváno. Já až budu příště zápasit, tak bude narváno. Budou tam dvě skupiny lidí. Lidi jako ty, kteří mě fandí a kteří čekají, že bude velký boom, a lidi, kteří čekají, že padnu a budou to chtít vidět. Ale každý bude chtít u toho. Ty lidi budou chtít u toho, že padne Vémola. A guess what? On zase nepadne. A zase je nasere. A zase půlka autoreny bude šťastná, ano, půlka autoreny nasraná a jedeme dál. Ano. Tak dlouho je budu přesvědčovat, dokud jenom budu moct. Karlo, si teďka odskočím od sportovní části. Ty vole, energie. Já když jsem si teďka tady všem, ty vole, že tady vlastně obrovský palác, vole, je rozsvícen, ty vole. Máš obavu z energií? Hele, obavu z energií má asi celá republika. Obavu z energií mají všichni. Já tady teda nejvíc topím a svítím jenom pro zvířata. No, jasně, no, svítí akvárka, jasně, topí akvárka. Takže veškeré moje energie jdou do zvířat.
Jestli já mám obavu z energie, já si myslím, že moji soupeři by měli mít obavu z energie, protože já až na ty energie nebudu mít, tak já budu muset jít a budu někoho muset zmlátit, aby na ty energie bylo. Ne, takže já na ty energie vydělám tím, že někoho zmlátím a doufám, že Kenzo bude ten první. Tvoji bývalou ženu všichni nazývají paní Kolombová. Jaký máte vztahy, Kotelos? Takový jako s paní Kolombovou, no. Hele, asi, žádný. Hele, asi, asi ne takový, jaký bych chtěl. A je to škoda, protože já si myslím, že jsem člověk, se kterým se dá vyjít a myslím si, že tím, že nemáme dobrý vztahy, tak tím trpí jenom děti. Nikdo jiný. Mně to jako je srdečně jedno a trpí tím děti a jsou to jako kdyby různý naschvály z její strany, které mě mrzí vůči dětem. Když jsem třeba, teďka se sem těšil na vánoční prázdniny a oni jdou na letadlo, ona zjistila, že ztratila pasy a takovýhle věci. Ale já už nevím, co si o tom mám myslet. Uletělo letadlo, pasy se našly, no tak jsem vzal akorát druhý. Takže jsou to takové jako zbytečné naschvály, které si myslím, že dospělí lidi už by si nemuseli dělat a nemuseli by tím trpět ty děti. A jako radši bych s ním měl pěkný vztah, než takový, že spolu moc nemluvíme. Samozřejmě. Karlo, si máš spoustu fanoušků, máš taky lidi, kteří tě nenávidí, nesnáší. To jsou takový ty hejtři, který ti dávají zakouřit. Jak řešíš vlastně ty hejtry? Řešíš je vůbec nějak? Hele, zase to spíš trápí moje okolí, trápí to moji ženu, trápí to moje rodiče, asi až budou děti starší, bude to trápit moje děti. Já to řeším tak, že vlastně, hele, i ty hejteři jsou moji fanoušci, oni sledují každý můj krok, jsou u každého mýho story, u každého toho, takže to je základna. Já mám vždycky hrozně dobrý pocit tím, že je naseru. Já vždycky, když vyhraju, tak kromě toho, že se moji kamarádi radujou, tak já vím, že oni jsou úplně ve smrti. Ano, že jsou ano, úplně, ano. Že jsou úplně spocený za tou klávesnicí. Takže každý můj úspěch je nějaký ten. No. Je to, ale já si pak vždycky vzpomenu na lidi, na lidi, kteří v tom žijou x let a říkám si, že já jsem ten poslední, co tady může stěžovat. No. Mě mrzí, že ta společnost je takhle rozdělená. Tvůj vztah z médií asi není nic moc, samozřejmě. Přemýšlel jsi o tom, že bys šel do žaloby? Hele, já úplně asi ne, ale moje žena určitě. A po vlastně vašem vzoru, že člověk vidí, že to může vyhrát, tak si myslím, že na tom zcela vážně přemýšlíme, speciálně po některých těch hnusech, co psali a úplný nepravdy a zaměřená kampaň proti mně. Jsou média, které napíšou, když je nějaký boom. Ale píšou i o mě pěkně. Jasně. Ale je pár médií, které píšou jenom hnus, jenom hnus, jenom hnůj. A už je to opravdu na zváženou a dostali, až si toho všímají okolí a dostali jsme si myslím zajímavou nabídku od jednoho vysoce postaveného právníka tady v Praze a ten nám zavolal a říká, to, co dělají tyhle ty média, to je opravdu zahraná. Já říkám, ale já na to nemám čas, já se tím nechci úplně zabývat a on říká, hele, tak já to vyřeším za vás a je to takový hnus, že i jako bezplatně, já si to z nich dostanu, tak to je, když moje žena potom bude spokojená, bude spát klidnější, takže proč ne? Já ty média vůbec neřeším, ale jestli je to ta cesta, kterou se moje žena chce vydat, tak já ji v tom 100% podpořím jako ve všem. Carlos, já vám to, nebo my s Kačkou, my vám to můžeme jenom doporučit, protože opravdu musíte se bránit. Jo? Jinak pak ty média, oni pak už si nesmíš jako jim povolit, protože oni pak si už dovolí a posouvají furt ty hranice někam. A ty hranice jdou až za hranu, jako jsem říkal před chvíli s tím, že já prodávám někde tygry na čínskou medicínu a na sapu. Co to je za blázinec, že tady mám nějaký pašovaný želvy a pašovaný zvířata. To jsou všechno zvířata, které jsou miláci mýho Instagramu. Když bych něco propašoval nebo něco někde zabíjel, tak to nedávám každý den na Instagram. Že jo? Přesně tak. A musíš je plácnout přes ty prsty, protože oni, když se vlastně k tomu nevyjádříš, nebudeš to komentovat, tak oni řeknou, ale ona to sere a my pojedeme dál. A furt to budou posouvat, takže my jenom dokončíme. Takže to s váma ještě třeba proberem. No ty taktiky a ty manuvry. Já nevím? Jsem k dispozici s Kačkou. Spousta lidí spekuluje, kolik si takový zápasník MMA může vydělat, samozřejmě. Otázka na tebe, Carlosi. Málo. To ti řeknu přesně. Málo. Takže jste šli odpověď. Je to málo, ale pojďme, Carlosi, schválně. Tak pojďme střelit nějakou sumičku. Protože ono samozřejmě, máš nějakou režii, která samozřejmě je měsíční, takže pojďme hodit něco, nějaký číslo.
Hele, ono to asi v číslech úplně nejde vyjádřit, záleží, jak často zápasím, protože já jsem zápasil, když někoho zmlátím, takže čím víc, tím líp, a já bych nejradši mlátil někoho každý týden, to bohužel nejde. My na rozdíl od vás, Subalistu, nemáme takový štěstí, že jsme kontraktem placený měsíčně. Já jsem teda možná první... Jsi pod Octagonem, máš nějakou smlouvu za tebe? Možná jsem první fighter, který si tady v Čechách jako vyšlapal, že nějakou tu svoji měsíční garanci jistou mám. Takže můžu klidně spát, že tady o to, jak ty říkáš, o ty energie a o tohle je postaráno. A řeknu ti takhle, když jsem přišel vlastně do Čech a zápasil jsem tady o ten svůj první titul, tak jsem zápasil vlastně o váhu níž než Jirka Denisa Procházka. A Jirka Denisa Procházka jako šampion tam tenkrát zápasil, já byl v Anglii, já jsem tady za 25 000 korun. Ano. A já jsem přišel a říkám, já chci 250. A oni se asi posral. Ale tak ty jsi byl... Ne, jsem byl, o to nejde, to bylo prostě neslýchaný. Dal jsi svoji cenu začátku. Ale řekl jsem, že chci 250. No poslali mě do háje. No, za týden, když viděli, jak se prodávají lísky, tak mě volali. Ano, dostaneš 250. Jasne. Hele, takže z 10 tisíc prvním zápasem jsem to vyšvihnul na 100 tisíce. Mm-hmm. Dneska už se bavíme mm-hmm. v milionech a myslím si, že nejsem jediný, kdo to tady bere. Ale zase na druhou stranu říkám, je to furt málo a je to špatně, protože když ve sportu nejsou peníze, tak není sport. Protože v čem jsou Češi momentálně jako nejlepší nebo dobří? Je to hokej, v tom sportě jsou peníze. Je to fotbal, v tom sportě jsou peníze. Je to tenis, máme velice dobrý tenisty, v tom sportě je hodně peněz. Takže ve sportě musí být peníze, aby jsme měli dobrý zápasníky. A lidi se někdy smějí, když to říkám, ale já si myslím, že tady je opravdu na jedné, maximálně na dvou rukách, ale já osobně si spíš myslím na jedné ruce, že spočítáš fightery, který se živí zápasením, aby si tím pohodlně vydělali a nemuseli přitom chodit do práce. Přesně tak, já jsem taky myslím. A já si myslím, že to jsem já, že je to Jirka Denisa Procházka, že je to Kozma, ale bývá hodně zraněný, takže nevím, kolik toho má od zápasení. Když se počítá Muradov jako za určitě, Čecha? Pokud ho spočítáme za Čecha, tak určitě Muradov. Kincel? Kincel, dobře. Možná, no. Kincel a koho tam máme dál? Končí, no, možná. Koho tam z těch českých máme jako dál, no? Ale Baba Jaga je... Ten má svůj svět, víš. Hele, je to úsměvný zápasník, ale MMA potřebuje takovýhle zápasník. Ano, showmana. Nebudu. Lidi na něj chodí, lidi na něj chodí, jo. Každý sport by měl mít svýho Babu Jagu. Já mám dodnes Babu Jagu, Jagu na bráně. Počkej, co máš na mysli? Každý sport musí mít Babu Jagu. Každý sport by měl mít svýho Babu Jagu. Ale představ si to story s Babou Jagou, ze mě si nějaký fanoušci dělali prdel. Dali mě Babu Jagu na bránu, jako oběšenou. Před těma x lety, do dneška tam je. Já když jsem měl Karlošou, tak jsem mu to přinesl jako dárek. On to tam toho vadu schválně nechal. Takže já to vrátil zpátky na ten plot. Ať to tam komu. Ta Baba Jaga se mě vrací a dodnes mě straší, visí na mém plotě. Pak si vemte do záběru, až budete odcházet. Mě tam dodnes po těch letech visí Baba Jaga. Nikdo ji nechce. Já jedno vydražím. Takže já potřebuji, aby vyhrával, aby to mělo nějakou cenu. Karlosi, poslední věc, a na to se opravdu jsem se chtěl vždycky tě zeptat, protože vím, že ty jsi velký srdcař, miluješ ten sport, který děláš ho velmi dobře, jsi šampion. Až jednou, čistě, neber mi za slovo, až jednou čistě hypoteticky skončíš, jakože se to stane, nechceš založit nějakou svoji organizaci? Ale... Vlastně dokážu se jako jeho šéfa, jako v UFC, toho... Hele, velkého pána a že ty hele, bys mohl, víš, jako by... To nevím, nikdy neříkej nikdy, proč ne, asi, asi jako určitě se budu motat kolem tohohle sportu. Přesně jak, kde, co. Já si myslím, že ty jsi do dneška taky od fotbalu asi úplně neutek. Ne. Že pořád prostě tím žiješ a najednou, asi to nejde najednou utnout a přestat. Možná se dostanu, já nevím, třeba za 20 let do situace, kdy už nebudu moc zápasit a budu muset dělat něco jiného. Já teda spíš doufám, že budu natolik dobrý v tom zápasení, že si budu moct užívat důchodu, jo. Že natáhnu nohy Já si koupím toho slona, já si koupím Kamila Velblouda, čtyři žirafy na zahrádku. Aby jsi tady usedlal slona, jezdil tady na slona. Jo, guten tak, to budu úplně, já to dědictví bym mu úplně do jiného levelu. Takže nevím, jestli na to budu mít, ale asi jo, takže ale nevím, úplně nevím, asi kdybych chtěl zápasit a proč jako... Já si spíš myslím, že než otvírat nějakou vlastní organizaci, já furt jako se nějak cítím, že roztu s tím Octagonem že budujeme ten Octagon společně a že teďka odešli do Německa, že snad odejdeme do Anglie a po celém světě, takže asi se budu motat někde v Octagonu, že se s klukama dohodnu. Myslím, že ta spolupráce funguje, že určitě tam najdu svoje nějaké místo a uplatnění.
Super. Karlo, já ti strašně moc děkuju za rozhovor. Bylo to opět super. Já vždycky, když s tebou dělám rozhovor, nebo když se potkáme, tak mě vždycky mám před tebou obrovský respekt. Ale já ti děkuju za pozvání a doufám, že do třetice všeho dobrýho. Děkuju, chlape. Děkuju. A se daří, děkuju. Takhle velká ryba. Když se ti jako vys... tak to je, když je s malým psem. Že jo? A teď jsem... Fakt, jo. No a ne. Tady ještě je zepčík, má 20 kilo. Počkej, když se vys... všechny ty, tak tam máš takovouhle kupu. No však jo. Ale harapaj mi. Největší sladkovodní ryby na světě, co žijou v teplé vodě, tropické. Ty jsou nádherný, ale ty koťátka, hele. Ahoj. Nazdar. Štípe. No. Štípe. Je koťátko, víš. Jak má drstý jazyk, ty vole. Jo. Budeš si. Ježišmarja. To je nádhera. Tohle žena nepochopí. To je radost pro uši. To je radost, ano.